Vítejte u tohoto videa. Dneska tady mám speciální hosta a tím je Mat. Čau, vítám vás u dnešního videa, já jsem tady zase na svém kanále, budeme to vydávat na oba dva kanály. Já zdravím Tomkovo diváky, moje diváky a Tomko, řekne, co se dneska bude dít. Dneska budeme na můj kanál vlastně natáčet kolo štěstí. Vypadá, že to vydá i Mat, ale budete jakoby vidět u mě to kolo štěstí, takže pokud byste mi jako nevěřili u Mata nebo tak, takže se klidně běžte podívat na můj kanál. Tam to uvidíte. A já si myslím, že si můžeme jít rovnou zatočit. Vlastně to bude tak, že když Matovi nepadne... Vlastně to bude tak, že když Matovi... Já jsem z toho vyjel. Počkej. Minutku. Já nemám totiž spoustu postav, to teď tady vidíte, že mám jenom šelinu a takhle prostě ty základní. A potom tady mám prostě Trunga a prostě Squeaka a týho, bereme teď třeba spát a to. No takže musíme snad padnout nějaká z těch postav. Ano. A když to nebude mít Mat, tak to budu mít já a pak budeme vlastně jakoby točit dál, dokud to nebude mít i Mat. Takže jdeme točit. Co tam bude? El Primo. Takže pro mě. máš El Prima, že jo? Předpokládám. Ale to je pro tebe, ne první? Ne, první jsem řekl pro tebe. Okay, a pak když to nebudeš mít, tak to mám já. El Prima mám. Tak budeš mít El Prima. OK. Dáme spustit. Co budu mít já? Co máš? Počkej. A já mám Darryla. Tak to bude hodně špatný duo. S Darrylem jsem natáčel i video. Můžete se na tom podívat. Chodím pouze ultinou. Dávám to sem doprava nahoru do karty. A myslím si, že Mate může jít na to. Jo. Tenhle skin, ten je mega dobrý, to už nezískám. Jo. To nevadí. To bylo, když končily ty boxíky, ne? No, na ten Omega Box, no. Jo. I na Mega Box byl skin, ne? Ten nemám, nebo možná ho mám taky, já nevím. Já ho mám možná na druhém účtu, ale sorry, ten účet vám neukážu. Protože tam má svoje reální jméno. Je to sorry. Tak znič tuhle bedínku a já jdu... kam jdu? OK. Já jdu někam, uvidíme kam. Ale ten El Primo není zase tak špatný, protože on má hodně hápek a zároveň dává celý dobrý damage. No to jo, no. I ten Darryl je celkem dobrý. Jo, jakože jo. Jak jsem chodil pouze ultinou, tak to nebylo zase tak hrozný, jak jsem myslel na začátku, protože on má hrozně hápek a dokáže dát klidně třeba na 2 hity, pokud seš low. Takže Brina, bacha, je tam Rosa. A Rosa je hodně podobná jako by tomu El Primovi. No je, ale ona má nějakou svoji že ultinu, která je jakoby prostě ještě silnější. A vlastně to je první herní video, který nenatáčím sám. Zase to stalo. OK, Rosa jde. Ty jsi mi to vyžral, Bacha, dynamike. Já tady chodím, jak kdybych musel chodit jenom ultinou. Tam já můžu chodit i normálně. Já se tady pohybuji jenom ultinou. Tam je buzerant. Tak. Tam já jsem tady všechny teď zabil, asi 4. Jo. Dobře. Doufám, že v tom videu se aspoň trošku slyšet, Mate. No, já taky doufám. Já tě právě mám úplně mikrofonu. OK, jsme poslední. Zabij. Ne, jestli tady ten. Tyhle, to je prdele štěstí, pardon. Jsem nechtěl říct, ale musel jsem, protože to je to spawnutí, když zabili zrovna svého protihráče a on se mu zrovna spawne kámoš, tak to je takový, jako, to je fakt jako, to tě naštve takovým způsobem, že... Že to není než možný.
A ten mám A já 200 jsem star získal dropů. um, 300 spajka na, blinka. na Powertake 12, nebo co to bylo, ani netuším. Spray z Mega Questu, další spray. Tady to jsem dostal, vůbec netuším, co to zase je. A byl jsem dostal player iconu. Co tady mám? Dáme ještě 20 pohárků a dostanu Rosu. Takže dostaneš? Rosu. Legendary! Zase jako v minulém kole štěstí, taky mi tam padnul legendárka. Tak Okay. jdeme na to, bum. Co ti padlo? Skin na Broka, tenhle hezký. Jaký? Já ti ukážu. Já tady jenom otevřu ještě Chaos Drop. Já ho neuvidím. Epic. Já si najdu Broka a podívám se na něj. Ano. Brok. Počkej. Tenhle. Či já ho nevidím. Jo, koukej. Brok. Jak vypadá, popiš? Podívej se, máš ho tam. Jo, počkejte, já se jen podívám. Kde ho mám? Máš normálně jdi z těch bramlerů někam pryč. Tenhle. Jo, ten mám taky na druhém účtu a v růžový ho mám. To jsem si to měl vzít, tady toho. To si měl Daryl. Jo. Tak, můžeme jít dál. Yes, jdeme na další. Já mám problém s tím, že vždycky, když jsem v tom lobíčku, tak říkám, jdeme dál. Ale pokaždý, když jsem tam, tak řeknu, jdeme dál. Jo. Jak to? Nevím, prostě, jdeme dál. Pak dohraju hru a zase jdeme dál. Nebo jdeme na další hru, nebo prostě tak. Já prostě nevím, co tam mám čekat. Dobrý, vyzabili jsme tým. Bacha, Joška. Joška 11. Joško, pojď sem. Ne, hlava. No. Ne, jsem dead, nejsem, možná, Kenji, Crow, Kenji, Crow, Kenji, dobrý. Crowa jsem dal. Au. A teď tyk, skurvený tyk. Prostý. Buď family friendly. No a já jsem mrtvej. Nejseš, já tě jdu zachránit, jdu tě zachránit. Mate, jdu tě zachránit. Dobře, tak jsem tě úplně nezachránil, ale... Já měl tu Crow poison. Ale zabila tě blbina, to je nějaký divný. No tak mě hitla blbá. OK. Jdu na Crow. Ten Cornelius už je dead. Tady je ten Kenji, ne, ty zloune. Dobrý, dali jsme to. Zase jsme první. To přesně tak, jak říká Mat. Je to tak? Zas tak špatný důlak jsem si myslel zvání. No, zase jsme druhou hru vyhráli, nebo kolikrát jsme byli minule. Ježichmarja, tohle mě tak štve, ten nový shop. Ten nový shop komu se nelíbí tyhle friendí a tenhle shop. Protože za mě to úplně hrozný. I ten shop, i ty friendí. Ten shop není ten shop je úplně nepřehledný. Když máte, tady máte gemy, tady máte tohle, to je úplně nepřehledný. Nejlepší bylo, když to takhle měli v jedné řadě. Prostě a když máte tady to, jste tady a najednou chcete prostě třeba, nevím, ty blingy, tak prostě musíte úplně přeskočit a naopak tady takhle a nikdy nevím. Já vždycky neumím mluvit. Já vždycky, když chci jakoby ty za free věci, tak já nikdy nevím, v jaký to je sekci pomalu. A vždycky projedu všechny sekce úplně nakonec a pak to prostě najdu, no. Takže jako to je za mě nepřehledný, no. Ale napište do komentářů. No a taky bychom, že mohli to, jakoby ten shop, to není zase tak hrozný. No, hlavně ty friendy, protože když si vzpomeneš na ty starý friendy, tak to bylo podost lepší. Potom ten Brawl Pass, Brawl Pass v podstatě, tak sakra,
Tak ten taky není špatný. Ale ty Friendi, No, kde ty se v tom má Friendi, no. vyznat? Že to vypadá úplně jinak. Tady jo, máš, jako, Ještě je to takový zpomalený. jo, je to, přijde mi, že jako čím víc věcí tam přidávají, tím víc se mi to bravko seká. Asi tak. A to mám jako iPhone, jak je to starý? 4 roky starý iPhone, je to iPhone 13 Pro. Má 120 Hz displej. A mně se to prostě seká i na ten 120 Hz displej, jako. Tak jo, tak jdeme hrát. Let's go. Ještě bych to viděl tak na 2-3 hry. Yes. Já se podívám. Už natáčíme 11 minut. No. My tady furt Myslím si, debatujeme. že 2 hry a bude to úplně v pohodě, že z toho klidně udělám 10minutový video. Ne, já chcípnu. Pomoc! Chcípnul jsem. No, bych cípnul, kdybych tam šel. No, to je dobře, že jsi tam našel. Matěje Matlale. Mám ti říkat Matěje Matlale? Ne, Dobře. to je ten blbec. Blbec. Blbej, ten mě zabil. A bacha další Frankonátor! Tak jsme asi mě přitak. třetí. On mě tam přitak, já jsem nemohl nic Čtvrtý dělat, mě tam jsme. přitak. Kámo, děláš si ze mě srandu? Mě chybí jeden pohádek k tomu, abych měl tu, k tomu, tu rosu. Hele, máme ten megabox No, a 9 tam máme. 8, 7, 6, 5. 4 svítí. Jdeme na to. Padla mi Jessie, myslím. Jo, Jessie. jo, no tak to je dobrý. Dobrý, protože já mám úplně nový účet, takže jako by za mě dobrý. A nějaký kredity, OK, to je dobrý. To je dobrý, Jessie, ha, to je další kredity. Na kolik on děláš s kreditama? Cože? Na, Jo, teď dělám s kreditama momentálně na Kaze. jo, já jako dělám na taru. Jo. Tak jo, já Tak se zpátky vezmu, co jsem to měl, Prima a jdeme hrát. Jo. Jsem se ten větrák dal úplně nejdál od zásuvky ke mně, jakoby nejblíž ke mně, ale ten kabel je tak krátký, že na mě skoro ani nefouká. No já momentálně blíž zásuvku nemám, kromě teda tady pod stolem, kde mám že, počítač zapojen. Teď jdeme na kroua. A tady je i Edgar, kterýho bych možná mohl dát, kdyby ten nebyl ten skurvený. Leonardo da Vinci, takzvaně. Ok, jdeme dál. Už jsme to taky naučil říkat to jdeme dál. No, to je dobře. Frankátor. Napište, jestli ty naše debaty při hraní jsou úplně zbytečný, nebo Já se si myslím, vám... že jo, ale lidi to bude podle mě bavit, o čem se tady bavíme. No, zdrhám. Já jsem teď tady Pomoc. vymlel úplný kraviny, ale zdrhám. Ne, to je kokot. Pardon, toho si musíme vypípat. Podle mě ani v těch titulkách tam nedokážu dát, co jsem řekl. Za písmena. Ty dáváš titulky. Občas. To já nevím, jak se dělá. Jo, aha. Přesto to stříháš. To je tajný, to nebudu říkat divákům. Dobře. A však už jsem ti to říkal. A na počítači nebo? Třeba na mobilu, ale protože si to video pak pošlu přes WhatsApp do počítače, protože jak většina lidí ví, tak z iPhone úplně nekolaboruje s Windowsem, takže to nemůžu normálně přes kabel jako nějak To dát. prdele. Takže to většinou pošlu. Bibina hnusná.
Většinou si to pošlu přes vymyslel? WhatsApp a pak to ještě v CapCutu na počítači upravím, aby to mělo 16:9 jako poměr stran. Jo. Jak Takže jako jakoby v 16, CapCutu na počítači to pak upravím. jak Ale jako jinak to stíhám na 16, mobilu. jak 16 bude? No protože k 16:9 tak tam můžeš mít pak jako závěrečnou obrazovku nebo end screen, prostě takový ty videa a prostě na konci ty videa, jako odkazy na ty videa tak. OK, já jsem mám rare, ale. Co? Takže zase jsem dostal rare. Jo, no. To je super. No úžasný teda. Určitě. Chaos drop, kam na zem má strašný štěstí. Teďko mám třeba super rare, ale když hraju off screenu, tak mi třeba spadne legendárka, jakože na to mám fakt strašný štěstí. A myslím, že to mám v minulém videu z Bravka, že mi tam možná padla legendárka, ale nejsem s tím jistý. Ale kámoš tak dokonce měl těch 8 ultra. 8 ultra. Jo. Já měl nejvíc 4 ultra a 2 legendárky. Mám tu rosu? Mám tu rosu, hele. Tak asi bych to viděl na poslední hru. Jak dlouho natáčíme? 16 Nevím. minut. Kolik? 16 minut. No tak dáme poslední hru a... Ale já už bych asi končil, protože já to nedokážu úplně jako by zvrknout do toho videa. Takže A tak to video může být klidně delší, ne? to je pravda, tak jdeme hrát. OK. Ještě bych vám chtěl říct, že byste měli dát odběr. Jo, i mě. To je všechno. I na Matovo kanál. Ten, kdo se kouká na mě, bude mít odkaz na Tomka a Tomko dá odkaz na mě samozřejmě, že ano. Samozřejmě, jak jinak. Do popisku i možná do názvu. A jinak bych chtěl říct, že to kolo štěstí je jako dobrá věc, jakože vlastně nevíš, co budeš mít prostě za postavu a Zabravery. no a vlastně buď to může být úplná katastrofa, nebo to může být takový medový, nebo to právě může být docela dobrý, jako to je teďkon. No teďkon bych řekl, že to je takový medový. Teďkon to je spíš medový, jakože... Jako, když jsem to viděl na začátku, tak jsem si řekl, že to bude katastrofa, jako podle tvých slov. Ale Jo. takhle, když hraju, tak bych řekl, že to je dobrý, lomeno medový. Jo. A tady je Edgar, dáme se... A já zítra nejdu do školy. A vy jo, heď? Já taky. No, ty taky, heď. No, ono vlastně ono to vyjde v neděli. Takže to už do školy půjdu v pondělí. No to je jedno. Takže tohle bude asi konec videa. Otoč se. Takže tohle bude asi konec videa. Jo. A já bych vás chtěl... Já bych vám chtěl říct, že byste měli dát odběr. A čus. Čau, taky se s vámi loučím, dejte odběr mě, Tomkovi dejte like a čau.